Ahoj děti, podíváme se na stranu 26, na úvodní žlutý rámeček. Vidím zde zopakování postupu písemného dělení jednociferným dělitelem a vidím zde i zkoušku, kdy ten výsledek, podíl vynásobíme dělitelem. Dostanu tenhle součet, nezapomenu přičíst zbytek. No a pokud nám toto číslo odpovídá tomuto číslu, jak jsme počítali správně. Podrobné vysvětlení naleznete v prvním díle na stranách 38, 40 a 42. Takže jestli se chcete ještě jednou podívat na ten postup, tak si otevřete videa k Matýskově matematice pro čtvrtý ročník Strany 38, 40 a 42. A ještě jednou se seznámte s tím postupem. No a my se podíváme na další žlutý rámeček. Zde je napsáno: Zbytek nemůže být nikdy větší než dělitel. Jestliže nám zbytek vychází větší než dělitel, udělali jsme někde chybu. Podíváme se do prvního cvičení, přečteme si zadání. Jeden z dvojice příkladů je vypočítán správně, druhý špatně. Bezpočítání, řekněte, který z příkladů je vypočítán správně. Bezpočítání. Tak se na to podíváme. Co tady vidím? První dvojice příkladů, ta je totožná. 423 500 děleno 6 výsledky 70 583, tady je 582 a tady je zbytek 2, tady je zbytek 8 a já bez počítání mám říct, co je š dobře a co je špatně. Jo, pozor, já si vzpomínám na ten žlutý rámeček před chvílí. Ten zbytek nesmí být nikdy větší než dělitel. A tady je osmička větší než šestka. Takže tady se udělala chyba. Asi se našel špatný nejbližší nižší násobek. Takže tady zbytek dvě menší než 6 a správně je tohle. Tak teď si zauvažujte na tímhle. Chviličku počkám, opravdu chviličku. No a vy už víte. Příklad 87 452 děleno třemi. Rovná se 29 149 nebo 29 150. Pomůže nám tady zbytek. Tady je zbytek 5, a tady je zbytek 2. Zbytek 5 je větší než 3, takže tady se udělala někde chyba a správný výsledek bude tento. Je to tak? Svítíme zeleně? Ano. Takže pozor! Průběžně si kontrolujte, i ty částečné zbytky musí být vždycky menší než ten dělitel.